trpělivosti a pozornosti. Vážené dámy, drazí pánové, přátelé rybolovu, rybářského sportu a hlavně dobré zábavy, dovolte mi, abych vás přivítal na dnešní předaprílové rybářské tancovačce a přivítal se vás jménem místního rybářského spolku Hnanice, jménem jeho předsedy pana Kořínka, místopředsedy pana Fouska. Hned v úvodu vám děkuji za vaši přízeň a za dnešní hojnou účast. K poslechu a tanci vám dnes večer bude hrát hudební skupina Elastic Band. Partnerem dnešního večera je zábavní park Šikvent, který se nachází u obce Zvolen u Perštejna v okrese Žďár nad Sázavou na Vysočině. Dovolte mi připomenout, že v Šiklendu, v největším zábavním parku v České republice, zažijete nezapomenutelnou dovolenou a tu dovolenou si můžete užít v luxusním hotelu, v dřevěných srubech, anebo v chatkách či ve stanech. V zábavním parku vás čeká noční ohnivá show, spousta atrakcí a koupání v přírodním akvaparku, kromě spousty jiných dalších atrakcí. Dnešní večer máme připravené bohaté tomboly a do tým přispěli sponzoři. Obec Hranice, kde zdravíme starostu pana Martina Dvořáka, myslivecký spolek Daníš. Vítáme zde jeho předsedu pana Luboše Cholastu. Spolek šatovských vinařů, kde je sdruženo více jak 20 místních vinařství. Dále Lanza nábytek Hranice, vinařství Kořínek, tak jak jsem již zmiňoval, pan Kořínek Pepa, a dál vinařství Cholastovi, které vede paní Luzka Cholastová. Ne, která přávila pana Cholastu, ale to je hlava, krk je paní Cholastová. K naší spozoru patří vinařství Thaja, vinařství Znovín Znojmo, penzion Daníš z Chvalovic, pivovar Šnek, který můžete, jehož produkty můžete ochutnat na čepu, pivní lázně Znojmo, hotel Happy Star Hranice, hotel Mariel Znojmo, čerpací stanice EMV Hranice, stavebniny DEC Znojmo a podporu jsme získali i od rybářsky zaměřených firm, jako jsou Jetfish, Raptor Baits a Splash Baits. K programu v průběhu dnešního večera nabízíme pivo, limo, alkoholické i nealkoholické nápoje a drobné občerstvení, vše ve výčepu předsálí. Je pro vás připravena malá tombola, kde se výhru každý soutěžící dozví hned z zakoupeného lístku tomboly. A vrcholem večera bude velká tombola, kdy výhry budeme losovat přibližně mezi 23. a 20. nebo půl 12. Lístky do malé i velké tomboly budou prodávat organizátoři na sále v průběhu celého večera. K tomu, co jsem vám chtěl říct, to už je asi všechno, takže bych chtěl poděkovat za pozornost, popřát vám pěkný večer a hlavně příjemnou zábavu. Dobře se bavte. Tvé oči jsou
smrtolání, poslouchej volání, tohle je ráj, tohle je ráj, tohle je ráj, tohle je ráj. Neboj se jít kousek blíž, konečně snad uvidíš, je to jako v pohádkách, jsi tak bázlivá, budu ti jen líbat. Zavři oči, neváhej, jenom kousek srdce dej, polož hlavu na mou dlaň, teď už můžu sám na tebe se dívat. Pojď ke mně a dej mi ruku, ať jí políbí. Tvé oči jsou tak blízko, já ti nabízím, nabízím volání, poslouchej volání, tohle je rád. Nabízím to lání, poslouchej.